Takže dámy a pánové, vás vítám u dalšího videa. Hrajeme zase hádi jako minule. Nezlobte se, ale chci si ji. Nakonec jsem si ji teda koupil, protože jsem samozřejmě kokot. Dneska jsem ji chtěl jít znova. Byli jsme v piku. To, že mi nefungovalo OBS, to je věci na to teďka vynechá, proto nevyšlo to video. Prostě jsem ještě točil jedno video, který nešlo natočit. To nevadí. Každopádně, chtěl jsem mít tady kasičku a zapomněl jsem, že je úterý a že se mění rotace. Takže jsem si ji teda koupil, protože jsem na ní měl chuť. A není vůbec špatná, jak jsem minule zjistil. Každopádně, minule jsem celý video píčoval, že jsem nevěděl, z jakého důvodu na tom Ečku jsou občas prostě, já jsem říkal žádný cooldown, je tam půl sekundový cooldown. A pořád prostě, když jsem si tady četl to Ečko, já nebudu renderovat to video, proto vám to teďka nepřiblížím, to se omlouvám, jinak bych to přiblížil, kdybych to renderoval. Dneska to renderovat nebudu. Vydám to tak, jak to natočím. Každopádně, tady je napsaný, přečtěte si poslední dva řádky. Tuto schopnost, to teďka, já to vole maxnu, abyste tam neviděli, tuto schopnost neovládáte. Poslední, ty úplně poslední dva řádky vynechte, nad tím je ta mezera a nad tím je napsáno. Pokud je cíl otráven, přebíjecí doba jedových zubů se zkrátí a na Wikipedii bylo o 0,5 sekundy. A jsem si téměř jistý, že i minule ve hře byl napsaný o 0,5 sekundy. Protože jsem celou dobu píčoval a pořád jsem četl a říkám si, když je tam napsaný o 0,5 sekundy a když já na to nemám cooldown. Prostě překlady OP. Ale jsem si téměř jistý, že minule to bylo i ve hře, teď jsem udiven, že je to i tady. Ale tak či tak už konečně chápu, proč mi to občas přišlo jako necooldownovej champ. Ale už jsem si to objasnil, už jsem si to objasnil. A Jorianu jsem nechtěl, ne? Jorian je na hovno. Tam mě nebaví. Ale úplně v klidu se můžu lazitovat těma Ečkama, což je prostě pecka u tohohle čempy. Může se lazitovat Ečka, pokud to zabijete, tak jo. Ale v Rana mám mnohem silnější basicy, takže já s ním prostě takhle se basicovat nemůžu, to by asi moc dobře nedopadlo. My jsme asi nebyli moc velký kamarádi tady. Jinak Kraus full fans, i když jsem teda musel docela dlouho čekat, protože snad 90% lidí, co mám na lolku, tak bylo... Ty, co byli online, tak byli prostě in-game. Já jsem tady měl prostě strašně málo lidí. Tak jako málo kdo asi bude čekat na výdeka, že jo, než ho pozve, jako to místo toho každý jde hrát, to je jasný. Ale. Ne, můj. Ne. Ale no tak. Pičo, ta Rana mi pěkně vytáčí, nebo začíná mi vytáčet. Ale jako, ježišmarja. Já nebudu radši používat to Ečko, protože já jsem takový specialista, že já když ho prostě použiju, tak to tím nelázitnu. Nebo občas teda, no. Aby se neřeklo. Potřebuju kapku, abych si mohl nastakovat. Já bez té kapky jsem takový ještě poloviční. Já bez té kapky všeobecně prostě jsem takový, že mi chybí moc bada. Ne, teďka nemůžu číst ani chat, protože bych se nesoustředil, já to nechci. I když detoxy a podle jsem staré záznamy ještě budou... Jo, takhle on mi psal něco, to si potom musím přečíst, potom až bude, až půjdu ze spolu, tak si přečtu, co mi psal detoxy, protože to je můj moderátor na Twitche, kdyby někdo náhodou nevěděl, tak abych to uvedl na pravou míru.
jakýho důvodu jsem nedostal před chvilkou cooldown. Jo, moment, jo, počkejte, já jsem myslel, že na to budeš rozjetej. On se mi tady zastavil, on se nedíval na mapu, jsem jenom tady viděl přijíždět a jsem myslel, že už jdeme jako. A ono nic. Dobře, dobře, v pohodě. Já počkám. Já mám rande. Nechci trošku. Tak jo. Ale jo, zatím neštípe. Bych to mohl rovnout na bot, vole, tady mě to nebaví s ní. Jestli nepotkám Jarvana, vole. Pičo. To by mi asi hrábl. Ale já vám jdu na ten bot, musíte mi tam pomoct, ne že mi tam v tom necháte, vole. Co dělá? Pojďte. Co jsem hrál za skurvenou postavu, že vám, že jsem neměl smartcast. Já jsem si říkal, z jakýho vypeklitýho důvodu, to poběh se prostě ještě potvrdit. No, už vím. Už vím, Vídneku, už vím. Bych si postavil tohle. Pičo, mě chybí šíleně moc tady, na to nemůžu čekat, vole. Si radši koupím potky, kašu na to. Jdeme na výlet. Se možná měl koupit víc, i když, já nevím, jestli dostanu blučko, nebo ne. Dostanu tady od pana Blude, nebo nedostanu. Se asi spíš, ale našla mi ta ultimátka, když jste viděl, že jsem jí chtěl kásky, ta ona prostě. Než jsem si uvěděl, že to nebo na smartcastu, tak to jako docela trvalo. A kolik má fermy ta Uriana? Ona má víc než já, jo. To je teda nemilé. To musím uznat. To je neskutečný, jak to má prostě půl sekundový cooldown, tak to je pecka, vole. To je fakt něco neskutečného. Prostě si... To já nevím jak, hele, SS. No, vole. A tak nevím, proč jsem si to tam označil, když jsem stejně... Ne, moje miniony. Co ona si koupila? Ona má blue buff. Jsem si nekoupil ten trinket! Proč jsem takovej kokot a zase nemám trinket? Já jsem taková píča, ne? Prostě, to je, ne, já fakt nemám slov, vole. Já nemám, prostě slova mi někam utekly. Někam na špacír, někam na vandr. Ona mě bude chtít šikanovat, ona jak má to blužku, jak ona mě... Ale taky, když já bych ji taky mohla si zašikanovat. Ale, nerozčiluj mě jako. No. Dobře, pojďme hekarime, potí. Heka šouste, já bych tady možná malilinkatu needoval tvojí pomoc, ale fakt jenom malinkatu jako jo, já jenom aby... Jaj. Ty vole. Dobré. Jo, tohle jsem přesně potřeboval, ale mohl jsem možná být agresivnější. Zase bál, že by mě po tou věží vylutila, takže jsem nechtěl jít nějaké super divy. Díky za záchranu, chlape. Bylo to u tebe velice láskyplné. Já myslím, že mi ta jeho ultimátka zachránila. Osobně. Mám taký to divný pocit, že mě ta jeho ultina zachránila, potom mě šoupná zpátky dozadu. Kdyby ho viděl líp, tak mě suknul pod veš a byl bych mrtvej, no. Dobrý, nice. Trinket. Trinket si koupím. Nebojte si ničeho. První věc, kterou si koupím, že trinket. Velice důležité. Já jenom teďka přemýšlím, jestli sestavit tyhle botky nebo cooldownový, jo. Jenom jako přemýšlím ještě u toho. Což jako přemýšlení samo o sobě mi nejde, ale... Tak jako jsem se chtěl snažit přemýšlet. Já nebudu přemýšlet příčky, no se nezlobte hnedka, he? Udr, co na tom botu? J-Force! Jarvane! Jarvane, ty jsi umřel! Jarvane. Nice. Škoda, hele. Ne. Ne.
Tam mě sežerej z Motavateka X-kam. Nebo aspoň doufám, že ne teda, jo, ale... Ale tohle nebylo úplně... úplně nutný. Protože co tady děláš s tou Rivenou? What? Běž pryč, vole. Halo, vole. Neko, netrol mě. Běž tady ho tak, nebo tě ublátí pastelkou. Víš, že ho jíme trolej, ne, prostě to se jedná hra, vole. Potřebuji pomoct, nepotřebuji. To víš, že nepotřebuji, protože potřebuji. Bude blučko, za dvě minuty až. To je dlouhá doba. A jdeme to. Jdeme si stakovat, vole. To je prostě pecka tohle. To je dobré, to mě baví. Kolik ono to dává, nějakých 200 a něco? 203? Možná? Čekejte, jdu seřovat souseda 15 letý, budu seřovat pouští basy nad celýma. Zdejme slušný sousedi. Jo, Vídneku, tohle bylo to nejlepší, co si v tuhle situaci mohl udělat. A taky úplně nejlepší technika zkombinování spelů tady na Orianu. Fakt, proč bych si ji označoval jedem, abych jim mohl dát více aček. To nedává smysl, nedává to smysl. 11-1 to je, wow. Dobré. Aspoň už chápu smysl tady týhle postavy, prostě podívejte se, jo. To je pecka, vole, to je pecka. A to blučko, jako, já bych se nezlobil, kdybych ho dostal potom, to další. Sám jednu mana potku, vole, aby se neřekl, přijde mi sem. Já to nechci fígit, já si vím, že mi synka přijde k Jarvanu, že to já tady pojebu. Dobře, já na pořád farmí. Moment, farmí líp, že jo. No, to je to, já se na to farmí jenom, jo. Nesoustředím. To je ono. Já jim nechávám šanci, já tím farmy jim nechávám prostě prostor, aby se dokázala ještě vrátit do hry, jo. V tom nehledejte žádnou větší vědu, prostě já jenom dávám šanci, to je všechno. Naběhne jim mezi kemečko, že jo? Jo. Co tě, já toho meka uvlátím pičo pastelkou, kokota. A to je ještě slabý slovo asi. Nechme... Já nemám slov. Nemám. Slova utekly, já jdu na bot, já na to seru, vole. Jak tady někdo není, asi jdu blučko. Je tam někdo, kašu na to, já jdu, já potřebuju to blučko. Já nemám manu. Je. Jsem se chtěl lek, ty vole, pičo. Ale děkuji za pomoc, kamaráde. Budu na to mít. To víš, že nebudu. Kde je Oriana? Já už jsem se bál, že zabila meka Oriana, dobře. Je to v pohodě, nezabila, zabil ho někdo jiný. Ale Co to je? Co jsi tam hledala na kraji mapy? Co to bylo? Řekni mi, co to bylo? Nedává smysl. Ta ultimátka nedávala smysl. Máme dneska nějakou rejpavou. To je dobré, to je na streama dělaný. Tak pojď, máme jeho bablíčku, ať si to jdeme rozdat, ne? A neříkej mi, že nechceš. Oj, do prdele, s kým nejde. Já jsem to neměl označený zrovna tamto. Fuck my life. Dobře. Až si to označím. Ne? Ne? Ne, ten basic ne, jak prostě mě chtěl, ten basic ne prostě chtěl, co na tom tu? Počkej, já tam vidím nějaký akce, vole, počkej, já jdu! Nedávalo smysl, ta akce nedávala smysl. No počkej, ty mi tady hantíš tuhle. Jojojoj, chlape! Ne.
Už jsem chtěl píčovat, že mi to nefídit. Už jsem to měl úplně na jazyku, prostě, ne? Dobré. Dobrá prácička. Já nemám označený, že ho označím, já nemám kůdou na tom, vole, jak jsem to měl označený. Jo, mi tu chybí. Je ta Urionka, ona je mrtvá Urionka, ale na mapě jsem se chtěl dívat. Raven chybí, OK. No já prostě vždycky dám někam špatně ten jeden basic a pak to takhle, ve jeden basic, jednu Ečko a pak to takhle vypadá. Na tom botu ne, jak to? To nedáme. Já musím se uklidit, pičová, ale jako... Oho. Jú! Ale řekni mi, prostě proč mi kradeš killy? Jsem ti jeden vzal, to neznamená, že musím říct všechny ostatní. Je nechotný. Jinksko, on to. Jsem se lek toho trše, ty vole. Proč se lekám vlastních? Pojď tu věžu, pojď tu, ale. Bude mi? Pojď tí. Počkej, já to vezmu od spoda, co? No počkej, vole, ty jsi to nedal, ty speedy mě, ale chlape. O. Počkej, vole. Chyteš mi ještě jednou? Aha, ace, vole. Bože, ty jsi mi odhodil, kamaráde. Pičo, ty vole. Mě odhodil z toho kvěčka. Byla akce od nás trošku nevymakaná. Oh. Nice. Oj, to máš víc killů, běž. Joj. Já nic nemám, jenom abys tak jako... Pěší pomoc. Lape já jenom, že to jo. Já jsem na ní neviděl. Ale šlo to. Akce zase ode mě moc neto nevyvinutá, ale tak co. Budeme jít, že to bylo naplánované. Já jsem je chtěl nechat umřít. No ale prostě... Potom jsme to tam vyřešili, že jo. Naspátek zase všechno. To je píčus. Kdo ten zet? A zas mě nechal Mario umřít. To jsem já, kdyby to na Arduino nevěděl. Ona si moc stěžuje, já to prostě... Píčo, psát se na týhle klávesnici, vole, to se nedá. To je, vole, to je peklo. Pekelné. Koupíme, kolik mám nastakováno v kapce, ty vole, to ještě dlouho ne to, nepotřebujeme kapku, detekční počká, kapka počká, jdeme. Ale blučko nepočká, to potřebuju. Já jsem se předtím chtěl podívat, co mi psal, ale detoxi, kde to, kde jsi mi to psal? Když jsem to přijal, nebo tady nejsou úplně, nebo mi tady vlastně nejsou úplně všichni, tak to jsem si ho potom pohřel. A nebo jsem slepej. Jedno z toho. Ojojoj. Dej pokoj. Já si chci jenom vzít blůčko. Nic víc nechci, prostě vůbec nic víc nepotřebuji. Mají ne. To dává strašný kutel, to dává strašný ranec. Ježiši, toto mě přestává bavit. Kdo? Ne, moc to, ona si moc stěžuje, jo, to je normální. Chcípni zmrde, vole! Jak prostě? A flash mi naskočí teďka, nevíte. To ten nadry zase chce dělat, vole. Počkej, nemůžeš tam chvilinku počkat, chlape? Asi nemůže, ty vole. Když si Del! Ty kokote přijebanej, vole! To je prostě píčus! Ten Raven, ne? Pičo, úplně mi zabušilo srdce teďka z něho, foj!
nechutnej kokotinco, tak mi dá pokoj. Aspoň, jsem se lekoně. Aspoň, že jsem měl ten flash, ty vole, aspoň, že se to tam zvládnu ještě vyřešit, pořešit. APčka, konečně nějaký APčka. Kolik mi zbylo hápek s tím Gravenem, pičo, to bylo lucky jak svině. Uznávám, to bylo hodně lucky. Jsem se pokud začít smát a mám ještě vyhultí, ne, to je prostě, to jsou šmejdi. Nevím, z jakého důvodu jsem si myslel, že to ultu nemá, no, ale tak, tak co. Co ta Urianka, ona má... Pořád má víc farmy, vole. No tak, co ano, pojď. To je strašný feeder. A to blíčko chci. Aha, oni ho tam nemají, ok. Jenom označím, aby se mohli tady poukovat. Tak. Kolik dává tohle? Pičo, to dává ranec, to Ečko. To když si vezmu, že ho dalo by se říct, můžu prostě používat úplně jak mi bude libo, jo, prostě. Tak je to neskutečný, tak je to fakt neskutečný. A na ten bot budou všichni. Jaká je, jestli si toho vědom, že tam budeš mít úplně všechny nadcvakaný na sobě teďka. Počkej, vezmu tohle, vole, on tam má návštěvu už. Počkej, nemůžu. No, je pohoda, ne? Pičo, a tady zase je... Je, on... On moc straší, hodí lanternu. Je tady, vole, je tam, ano. Teď bude tady nahoře, ne, čeká. Já bych se nedívil ničemu. Co tak, kde jsou? Je! Počkej, Duky trší uno momento. Že oni nepůjdou, vole, za dvě minuty, až to je pohoda, ne? No koukám, že tam jak má nějaké. Nějakou slabší chvilku na midu asi. Ty pičo, škoda. Ale sol jim hodně už luxusně teda. To musím jako sám uznat. Koho ty tam kotlíš zase? Nemůže chvilku počkat a nemůže. Tak to zapte, ne? Je! Proč to nezabilo? To je nespravedlivý. Ty pičo, a to Ečko u téhle postavy, to je prostě zmrdovina, ty vole. Au! Jak chtěla jít na schvál do toho jedu, ne, vole, děvka, aby to po mě pálilo zase. Co to jako mělo být tohleto? Za axi. To bylo hodně troufalý, vole. Jau. Jo, já nemám zvony. Já mačkal dvojku, ale přitom já se vím, jak kde stavěl nic. Proč jsem to dělal? Proč jsem to mačkal? Zbytečný. Tohle bylo zbytečný. No co se s tím dá dělat, že jo? Kdo mi to... Já jsem o 4 roky starší jak Vídnek. Cože? Já jako 4. Nechutný. Ještě jsem se zeptal, kolik vám je kromě Vídnek a... Sroši nejsem Boxbox. Tady jenom rychle přečtu takhle chat. Takže musí být 22 nebo 23 teda Fighter Bloodovi. Pěkné, to je pěkný věk. Tu zóny bych mohl začít stavět, co? Už jako, už mi tady malinko schází, tak jako aby se neřeklo, je tak, to je z principu, jo? To není kvůli tomu, že bych se zalek, že bych umřel po druhý. A neumřu, to nemůžu umřít. Kam já jdu, já chci blučko. Dobře, pryč. Potřebuju. Děkuji. Už si to cvaldím. Jestli mi to strom smajt nebo jak budu vražit asi. Oh. Co tam děláš, chlape? Čuk. Jiu, já kotlím. Už kam ty jsi tady za to rozjel? Já potřebuju, kdo nám chybí, Rivena, ale já potřebuju spíš... Na to bylo 10-0, nebo kolik, teď se to docela začalo vyrovnávat. Co se týče killu.
tam ta vyženka. Pořád vy to chcete toho, jo. Je, on ji krytnul. Podle mě teda, nebo tak aspoň vypadal. To rozmrdej, ne? Čemu jsem tě učil, chlape, čemu jsem tě učil? Nice. Pojď, chlape, pojď. Pěkný. Krásná práce. Tahle postava, kdyby to bylo ještě do džungle pičo, tak bych se ji naučil. Nevím, jak by se byla hrát v džungli, teda to teda popraví netuším, ale jako bavila by mě. Jako i takhle si myslím, že je to dost dobrá postava. Jako ta kasička, jakože fakt je to silný. Jakože šíleně. Mně se tady nelíbí, vole. To už je moc, běž pryč. Tohle se podívám, jestli to nemají bluško, chlapci. Ne, prostě já si udělám 20% cooldown reduction. Jaj, ty vole, kdo ho zase vzal? Já si ho nafarmit na to pěšky malinko. Můžu mluvit na to zóny, ne, jo, budu. Ok, nice. V pohodě, nic se neděje. Ale nějak jsem se přestal soustředit na farmu, no to nevadí, každopádně Oriana už vás stejně ustrácí. Za 20 minut jsem jí dohnal, bo těch 5 minut, jo, jsem velký kluk. Nebo ne? Ale beze mě, co to je? Bez Jinxky, co to? Holka má přednost, ne? Počkejte chvilku. Jeďme tam. Já jsem na začátku videa řekl, že hraju s fanouškama, co only. No to není asi tak úplně pravda v jednom případě. Štípovej chlape. Já vím. Jsem si toho plně vědom. Než si zapnul, že mám tu zóny, vole, to by mi zase, to bych se z toho zbláznil, ale pušuje se jim bot, to je dobré. Už jsem si myslel. Nice, nemá flash úplně za nic. Nedává smysl, proč tu ultinu dala až teďka? Tady je Varda. To se taky nikomu nezajímá, hádám. No. Asi ne. Nevadí, se stává. To tam je. Tu nic není, ne? Pingujete. Nebo kdo by tady vůbec mohl být? Nemám rád. Nemám rád, jestli mi takhle někdo odporutí před ksichtem. Úplně to nesnáším. Ne, tak já jsem si vole zrušil cooldown, protože jsem byl sobecký a chtěl jsem jedno lázit navíc. Tak. Teďka taky. Dobře. Ečkovat jenom věci, co jsou označený, jinak ne. Tak to dává smysl. Můžu ti tu věžu aspoň ještě, nebo už mi to nedovolí? Ale jo, dovolej, oni jsou hodní. Kolik jich semka kurva jde? Co bude? To bude nějaké bukaké tady? Uděláme nějaké party hard. No to pořádně nekouš... Počkej, pošultíme tohohle jednoho. Hoši, nemůžeme být takový dlhami žňáci. Já bych tu... Je, oni už dávno zezadu. Hoši. Hello. Pičo Z ještě, vole.
Jú. Proč se mi dívají do toho, jedu vždycky do těch, do té ultimátky. Liber jak píča, to nevím ani. Mě jako uniklo asi. A jak jako dává trochu, to je trochu, určitě dává víc, než by mělo být libo, ale tak, dá se to přežít ještě. A teďka udělali strašnou blbost, vůbec nevím, proč takhle jako chtěli do nás všech jít, ještě když byli nahitovaný, nebo až pod tím mojí ultimátce byli tak zhitovaný. To teďka se nejsem jistý, každopádně blbost jsou udělali, kompletní. A to blučko chci, jestli ho tam mají, tak ho chcou. Neříkejte mi, že tam nebude, ty vole. Je taky do prdele. Pořád by se někam sral. Víš, on mi nebude chtěl dát to blučko, co? Co dneš, chlape? Co chceš? Mě tam nemáš, ale vůbec. Je. Pojď za mnou, pojď. Ty kvůli němu ještě můžu já, že jo, vole. Uteč, Vídneku, utíkej. Zabiju to blučko takhle, nebo ne? Nebo, já jsem se půjde, kolik dává, já to když nevím, já na midu nejsem nikdy, já vůbec nevím. Vůbec nevím, jak si APčka vedou s blučkem. Ukáž, kolik máš damážinku? 212, to je asi docela dost, co? No a než se ke mě dostaneš, tak hádám si, doufám říct. Tak. Nějaký spell vamp, co? Jaký spell vamp, vybyla... Postavíme něco. A ne, tak postavím... Dostavím kapku, když už to mám, že jo? A postavíme... Relejku, ne spell vamp, postavíme si relejku. Ať je nějaké slouvání, protože to už jsem možná měl mít i, co? Možná jsem už relejku měl být dávno postavenou, nevím, z jakého důvodu ji nemám, kdy bude blučko. Za 4 minuty až? Tak jsem si ho teďka bral, vole, teď jsem si ho bral! Tak mě to nedošlo vůbec, já jsem prostě kokot. No, myslím, chlapé, že koušu, viď? A nebo jste ještě nepoznal? No, to já nevím, jo, ale já jsem si toho... Já si myslím, že koušu dost. Já bohužel, když točím nebo streamu, tak neodpovídám do chatu, takže... Že prostě, když... Jestli si myslíte, že to nečtu nebo tak, tak a ve videu, tak já si to pak samozřejmě po hře přečtu všechno. Na všechno i zodpovím. Takže já jsem zodpovědnej, protože zodpovídám otazy, dotazy, jo, ne? Jsem takový kokot. Co s ním budeme dělat? Dobré. Šejte, já si musím jít vzít tohleto. Jste tam jako chce jít zkoušet jít, jako. Snad si nemyslíš, že jde, že bys mě zabil. Musíš, jo? Co to kouše, vole? No já nemám to, ty vole. Už jo. Na to celou dobu čekal jenom, ty vole. Au. Ne. Za mnou ne. Tady to bude ono, já tady takhle počkám, tady vyčíhám. A ono to vyjde. A nemusíš mě otahovat, že jo, chlape. No. Dobré, tohle bylo to, co jsem si tady chtěl užít. Malinko funny. Funny, nevím, co to bylo tak funny, ale prostě toho Dravena jsem tam prostě chtěl. Takže já jsem spokojený. Jo, trefil jsem teďka... Netrefil jsem skoro nic samozřejmě, klasika. Klasika a la Vítnek. Ale jo, pěkná hra, tohle mě baví a ta kasička to je zmrdovina. Jako já nevím, ale podle mě to je strašně silný. Když to hraju po druhý, a jako po druhý se mi to líbí jak svině, tak já nevím, no. Asi v tom něco bude.
Se bojím, že nás tady nějako vyhutějí, chlapci. Jau, zajebaný jedy, ne? Bych rád někoho si ještě dal do těla, tyjo. Nevím, proč jsem, vole, vyhutil tohleto. Zabijte to. Ne! Já jsem se nemohl chybat, ty vole. Jupí! Tak já jsem posral, co jsem mohl, já jsem chtěl vyhutit Zeda. Aby nám nezabil Jinxku a... No, co na sem Jinxka, bez jakým přebíská za záda. Nebo Zed skočil zadní, nebo já nevím, kam to přesunulo šaška jednoho. A já jsem vyhutil vyjebanou Leonu. Úžasný vidneku, úžasná práce. Ta poslední ultimátka, ta stála za to, ta byla eňoňoňo. The best ulti. Best ulti. Nejlepší, prostě úplně. Neskežu si. Každopádně, takhle to překopnu. Všem dám honorinsony. A všem přátelský přístup. Také nemáku na nějaký čestný protivníky, aby se náhodou neřeklo. Každopádně díky moc všem, co jste se na tohle video podívali. Doufám, že se vám video líbilo. Těším se vás u dalšího videa. Děkuju taky moc lidem, co si se mnou zahráli. Díky moc, já se tady podívám takhle ještě na video. Takže děkuju i Detoximu tady rovnou za to, jak se pečlivě stará o post moderátora na Twitchi. Každopádně Twitch máte dole v popisku taky. Já to teďka dám uploadovat, když se to bude zpracovávat, tak už jako na YouTube to video se bude zpracovávat, teď do té kvality, to trvá asi hodinu, vole, na těch 60 fps, těch 1080p, to trvá asi hodinu, než to YouTube zpracuje, to je prostě neskutečný, to video tam uploadnete a YouTube to zpracovává prostě kolem hodiny, občas malinko míň a minule jsem měl 2 hodiny, prostě se to zpracovalo, neskutečný, přitom to bylo krátký video, půl hodinový nebo kolika, prostě to byla chvilka, jo, nebo chvilka, prostě krátký video a takováhle doba, neskutečný. Každopádně díky moc všem, díky moc Detoximu za ty highlighty, jdu se na ně hnedka podívat, když tak se taky můžete podívat, je to normálně na Twitchi, když si otevřete můj Twitch, tak tam máte mít ty highlighty, tak se na ně můžete kouknout, já potom udělám nějaký sestřih samozřejmě časem na YouTube, takže potom to uvidíme všichni. Každopádně díky moc, jak ve hře, tak vám diváků, oni se to kluci stejně potom podívají taky, doufám, ne nic, já už se fakt rozloučím, díky moc všem za obrovskou podporu, mějte se, čus.